sledujete prezentaci hry Metro 2033. Hra pochází z Ukrajiny a spolupracují na ní bývalý vývojář Stalkera. Ještě předtím, než předám slovo Lukáši Grigarovi, tak bych sem uvedl situaci. Ličtí vojáci v postapokalyptickém metru právě odráží invazi mutantů a to, že takhle klečí na zemi je díky sonické vlně, kterou ty mutanti vyslali, aby se vlastně zbavili jakéhokoliv odporu. Takže Lukáši, kdyby si mohl uvést hru a říct, o čem vlastně je? No, já bych jenom doplnil, že kolují fámy, že ti vývojáři ze Stalkera, kteří přešli k tomuto projektu, tak si sebou vzali i část technologie, která pohání Stalkera. Což by podle videa mohla být pravda. Nicméně skutečnost bude prozajištější. Mají prostě zkušenosti s budováním postapokalyptického světa a není důvod, aby je nezúročili. Celá hra je zasazena do moskevského metra v době, kdy se na povrchu Země prohnala jedna z těch scénáristy milovaných nukleárních a chemických válek. Vstup na povrch Země je tím pádem smrtelně nebezpečný a proto lidstvo přežívá v koridorech pod zemí. Namísto peněz jsou používány nábojnice. A každá bývalá zastávka metra tvoří malou enklávu, kde spolu lidé bojují o zabrání co nejvíce zastávek. Mimo to se z tajných vědeckých komplexů vyrojili mutanti. Ty právě můžete vidět na našem videu, je to zatím pouze jeden druh mutantů. A já bych sem rád podotknul takhle vlastně, když sledujete to video a slyšíte naše hlasy, tak nedokážete plně absorbovat atmosféru té hry, která je skutečně fantastická. Protože veškeré světlo, kterým osvětlujete mutanty, případně to místo, odkud útočí, tak pochází z vaší helmy. A ve chvíli, kdy zemřete, jako například teď, tak se světlo ztratí. A je to opravdu horor a thriller v jednom balení dokonalém. Teď se podíváme přímo teda do metra. Tady už máme starší generaci velmi dobře známý vagón metra. Takovéhle jezdili i u nás v Praze svého času. A často jim v tunelech zasínaly světla, takže cestující pak chvíli jeli ve tmě, zhruba nějak takhle. Jestli si to pamatujete, tak vás určitě naplnilo nadšením, že právě v takovýchhle kulisách bude probíhat postapokalyptická akční hra. Prostředí je samozřejmě plně zničitelné a vrhání světla a stínu hraje velkou roli pro herní styly, které jsou v zásadě dva, to sice Rambo styl, kdy jdete a střílíte na všechny strany a potom takový jako mírný styl, kdy platíte těmi nábojnicemi a dělá co nejmenší rozruch. Nicméně v prezentovaném buildu nebyli přítomní obyvatelé, kteří jinak budou postávat na rozích nebo kolem zapálených sudů. Jak vidíte, jde o plně interaktivní atmosférické prostředí. Teď se podíváme na chvíli na povrch. Povrch je samozřejmě zamořen po nukleárních a chemických válkách, tudíž je nutné nasadit si speciální masku a potom, ani potom nemůžete na povrchu zůstávat příliš dlouho. Právě jste viděli, že protagonista se podíval na hodinky, které reálně fungují. A zatímco budete sledovat to střílení, tak si všímejte, že od rohu se ta maska pomaličku zamlžuje a když už jste venku skutečně hodně dlouho, tak máte velmi malý průhled na bitevní pole. I díky tomu působí Metro 2033 velice intenzivně a rozhodně je to jeden z ukrajinských projektů, na který se těšíme, i když o něm možná nebylo moc slyšet a někomu bude připadat jako taková další klasická budgetovka. Naopak vypadá, že by mohl nabídnout něco podstatně zajímavějšího. Nezapomeňte, že jde o první verzi, první hratelnou verzi hry. A na skutečně kompletní build si musíme počkat ještě 2 roky, protože teprve roku 2008 je zatím předběžně ohlášeno vydání. Jediné, co si můžeme přát, je, aby nešlo o takového druhého Stalkera, to znamená, aby jsme nečekali. Doufejme, že ty 2 roky jsou realisticky stanovený termín a že výváři prostě chtějí mít dost času, aby to pořádně doladili a že až přijde to datum vydání, tak ta hra opravdu spatří světlo světa.